Čau lidi. Čau čau, zdravím vás, já Režděrm. Čau čau. Čau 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 čau. Mám tady pro vás něco. Chcem si ukázat. Počkám, až se zaostří. Tak. A mám tady pro vás co vám chci ukázat, tak to prstínek, který jsem si koupil. A tady tohleto, to je prstínek, je to takhle jako pentagram na něm. A ten prstínek tam z Fóra s ústní labem, tam jsem si ho koupil. Já jsem Režděr, mám tady pro vás vlog. Tak trošku zaměřený na prstínek a ještě na něco, co vám ukážu. Tohle to vidíte, jo, že no, zaostřuje se to tedy o trošku déle, než jsem původně plánoval. Možná se to teď zaostří už. No. Jak to, že to předtím zaostřovalo a teď to nějak nejde nebo co? Ježiši. No, takhle se to zaostří, že? Když je to o to ještě nějak dál a pak už to moc nejde. Tohle to je prstínek právě a tam takhle jako z toho Fóra, jak jsem říkal, a je to udělané tady tak, že takhle se má kytičku nebo co to je nějaké to a také nějaké kocké symboly, to je ta kytička nebo co to je, to takhle je tam jako, jak je to ten, že tam jako pentagram právě, tak to znamená jako tu peklnou sílu nebo moc, jo, že to představuje plameny nebo jakoby hoření, plápolání a takhle ta zážitost, to se týká právě toho, že on je to udělaný jako, že tady ten prsten, není to jako vysloveně pečetní prsten, jo, ale to je tak udělané jako, že ten pentagram, já jsem si to koupil jako pečeť a počkat, to nechci zaostřit. No, prostě mi připomíná tak jako nějakou tu pečeť, jak je to udělané, jako. Že jako peklná pečeť, jak jsou ve hrách právě, tak něco takového, no. Jako odpečeťovadlo prostě, ale ono se nechce zaostřenit. Pořád. Tak já musím nějak dělat to s... Ježišimaria. No a tady co to vezme, ne? Jo, takhle, hele. Nevím, jak je to prostě udělané, že se to jako rozostří, nebo že se to zaostří, nebo teda to je takový menší detail. A tak když se dám dohromady, tak jsou tam takhle ty prstinky dva právě, že to mám jakoby spojené, že jo. A právě že teď vám ukážu ještě tu druhou věc. A tohle, koupil jsem si elektronickou cigaretu na vyzkoušení od značky, ne, to není XO, to je obráceně XO DEX, myslím, že to má být DEX, anebo XO, jo, takhle, XO, že to je takhle správně. A tady můžete vidět, jak ta cigareta vypadá. To je takhle udělané, že tady ty vzorečky, to je udělané, že to je tak zdobené. Je tady jakási šachovnice na povrchu právě, aby to bylo hezky. Ona takhle jde, u ní jde o to, že právě tady
to když to potahujete, tak to svítí, tak to znamená jako, že to kouříte, ne? A filtr, to tady není potřeba nějak vysloveně filtrovat. Ono jde, tady jsou to elektronické cigarety, fakt hlavně jakoby pára, jo, že to potahujete, tak ono to udělá to, že to je ten nikotin v páře, jako pára je nějak filtrovaný asi, jasně, může to být sebou nějak filtrovaný, že jo. A ono jde o to, jakože to je nějaká základní síla, myslím, že. A prostě je to jako cigareta, jako ta normální. Akorát, že to není absolutně vůbec škodlivé. Ono to je dělané tak, že si z ní potáhnout vícekrát. Není to udělané, že si vykouříte jednu a že to skončí. To je udělané tak právě, že ona, ta náplň vydrží tak na den třeba. A ještě co má ten druhý. Je to udělané tak právě, že to výrobce vymyslel dobře. Jde u toho o to, že třeba tady tam je stála 120 korun cigareta a mývají to různě, třeba je tam 500 potáhnutí, 200 potáhnutí, takže ono jde o to, že ten člověk si z toho potáhne právě a jak si jako potáhne, tak ta náplň postupně mizí, takže to jde říct, že to je něco jako fixa, že jo, že je to prostě o tom pokouřit si, že jo, a třeba to nemusíte kouřit, že jo, jako nastalo, já jsem to chtěl vyzkoušet, takže já to jako nějak kouřit nehodlám, chci si ji maximálně koupit třeba při nějaké zvláštní příležitosti. Když jsem jel autem, tak já jsem se chtěl nějak zabavit, něco dělat, nebo si prostě tu jízdu užít. Ne, nejde o to, že jsem nemohl jako poslouchat hudbu, tak to jako můžu, ale takhle, když třeba jdu na koncert, tak tam si něco takového určitě rád vezmu, že jo, takže co se týče životního, zdravotního stylu, tak není to nějak vysloveně špatně provedené jako toto zařízení. A jde o to, že asi tady na tomto videu uvidíte mě kouřit a vám ukáže i jak to funguje. No a vím, že dělají různé příchutě, že tady tohleto může být klidně mentová, různé příchutě, mentová, jahoda, třeba banánové nebo prostě různé. A jestli jste měli třeba někdy vodní dýmku, tak je to určitě něco takového, jo? Že když si to třeba výjimečně zakouříte, tak to je jedna možnost, že to můžete nechat, můžete to vyzkoušet a já si třeba řeknu, že to prostě používat nechci. Takže to dokouřím a dám mi pryč, nějak vysloveně problém s tím nemám, že jo, takže třeba dejme tomu, že to vykouřím a už si další kupovat nebudu, že jo. A kdybych to chtěl kouřit jako nastálo, že bych si chtěl něco jako dávat, že jo, třeba já nevím, žvíkačky nebo nějaké energetické různé přípravky, tak jasně, tady ta elektronická cigareta, to je jako jedna z možností, že jo. A třeba pokud jde o to, že tady takhle, co třeba někdo kouří nastálo, tak ty používají to, že si pořídí zařízení a to má jako pájku, že to tam natáhnou ten kouř, jo. Tak je jakoby chlazený, chutná to jako nikotin, že jo, takže prostě fakt, to není nějak vysloveně špatná věc, teda takhle. A tady to je teda jiná značka, než jak mám tady značku prstinku, tady ten druhý prstínek, tady ten gumový, co mám udělané, že to je jakoby, že to je značka toho cigarety, taky elektronické. Ten pentagram ne, ale tady tohleto, to je právě tak udělané.
Sub-Ohm, to byla nějaká ta značka cigaret, co jsem si tak koupil tady ten prstínek, který jsem scháněl, takže já jsem si koupil prstínek a zkoušel jsem i potom tu cigaretu, že jo, a tak ono jde o to, že když to někdo chce kouřit jakoby na stálo, jo, tak prostě ono jde o to, že to si prostě koupí a pak to třeba kouří, ten nápad tam tady je různé, no ale jak dlouho to vydrží, to já nevím, jako přesně přednější informace, tady ta cigareta, já ji zatím ještě mám, že jo, takže jsem s tím takhle jako co se týče třeba účinku nebo to, jak mi to přijde, no určitě zajímavé, vám to nějak necpůj vyslovně. Mně třeba přijde tady tohleto jako daleko lepší řešení, protože třeba, než jako cigarety, že jo, když někdo kouří cigarety, tak já nevím, jak to s tím má, jestli tady na to třeba dokáže přejít, ale proč ne, teď jo, může na to přejít, že jo, je to zdravější daleko a ono jde o to, že třeba co se týče toho zápachu, jako když je vedle vás kuřák, tak tohleto je něco úplně jiného, opravdu. Fakt prostě, než jako když kouřej ty kuráci cigarety, jo, tak to prostě smrdí vysloveně, že jako prostě to je nepříjemný. A tohle to je jako vzduch, to je prostě jako pána, že jo, takže co se jako nemusíte bát, že vás někdo, když to někdo vede vás kouří, tak to vás prostě nějak nenakazí, jo, to je jednoduše řečeno ohledně toho, že já jako pokud bych si tohleto chtěl kupovat každý den, tak každý den dává 120 korun třeba, nebo pak třeba 260 korun, to se mi prostě nechce. Takže já to mám udělané tak, že tohleto mám tak, že si to zapálím, nebo jako potáhnu si výjimečně a nepotřebuju se samozřejmě kupovat, že jo, takže o tom je tohleto video, o pentagramu, o páře, pentagram, tak jako ten magický symbol, že jo, takže co já vím, tak to je tak jakoby takové zvláštní spojení, ale já tady pro vás mám ještě jednu věc, já to vám ukážu, že to bude. Tady tohle co, to tady mám jinak polštář, který jsem dostal k Vánocům, no a to jsem nechtěl ukazovat, chtěl jsem ukázat tadyhle křilotovku, kterou jsem si pořídil. To mám z obchodu také ve Foru, dneska jsem si tam koupil. A tohleto je značka Medfy, křetovka, bejska. No, a já jsem si ji koupil. Vypadá teda tak, že tady má síťku. A takže to je tady takhle vzadu prodyšné. A tohle to je tady vzorek právě na křilotovce, prostorový, tady
nápis Medfy a tady tohleto, to je tedy značka přímo, tady to je název značky a tady tohleto je značka jako taková. A toto je ta křutovka, která kterou mám. Ona jako by udělala takhle, že to je tady ta černá a to přichází právě ve vzorek tady. Takže potom si vypadá jakoby jako celá, že tak vypadá. No a já mám takhle křotovku svojí. Takže jo lidi, dobrý. Myslím si, že se mi povedlo vybrat. Já jsem právě chtěl nějakou se vzorečkem, tam jsem šel za prodavačkou a říkám, nemáte nějakou seškovici, nějakou šedivou nebo něco takového právě, jsem si chtěl pořizovat. A tak jsem si tam pořídil tady křetovku. No. To jsem zaplatil kartou. A už ji mám, no. So, Medfy, to je snad nějaká ta značka, tak jako oblečení, že jo, ale co to tam jde o to oblečení. Tam mají čepice, ale i mikiny, různé věci, trička, prostě, to je vedle eskalátu do obchod. Takže lidi, tady tohleto je tady teďkon, tady ohledně tady věcí, co jsem ukazoval, už všechno. Ještě nevím, jak tohleto video nějak pojmenu, absolutně vůbec netuším. Nevím prostě. Nějaký název tam asi už je, to víte vy, tak vy se na to koukáte, že jo. Takže. Když tak, dejte jenom hodnocení, kdyby to bylo možné. Určitě. To hodnocení teda. A jak to hodnotíte, tak díky moc za hodnocení, když tak, jestli hodnotíte. Díky, když si dáváte lajky, komentáře, tak díky moc za to. Jestli se vám toto video tedy líbilo, je pro vás nějak přínosné, tak rozhodně hodnoťte tedy. A asi, když tak, to je tedy všechno, určitě, pro teď konc. Vy, co nejste mými odběrateli, tak si myslíte. Ten, co jste mými odběrateli, určitě, když tak. A lidi, tak jo. Tak se mějte tedy lidi. Čau. Mějte se, čau. Čau. Já radžerem se s vámi loučím. Tak se mějte. Čau. Čau. Čau.